Dalším dějištěm turnajů projektu VTM byla Jihlava a na talentované hokejisty tentokrát čekalo několik novinek. Na obou ledových plochách horáckého stadionu se utkali hráči v kategorii U14 a U15. Poprvé se ale mezi sebou nepoměřovaly krajské výběry. Je to novinka, co se týče projektu VTM, východy talentované mládeže, a to tím způsobem, že je tady výběr západ, střed, východ, kdy třeba západ je tvořen z 5 krajů, plzeňský, karlovarský, ústecký, liberecký a středočeský. A z těch krajů se pak dělá výběr těch 15 plus 2 gólmani do tohoto turnaje. Český svaz ledního hokeje se snaží mezi mladými nadějemi hledat osobnosti, které by v budoucnu mohly táhnout český hokej. I to byl jeden z důvodů rozdělení výběru na východ, západ a střed. Hledáme osobnosti, takže jsme se dost dívali na kanadské bodování v tom daném ročníku, plus tam byly nějaké divoké karty, které trenéři mohli udělit hráčům, kteří jsou výjimečně talentovaní a shodou okolností třeba na tom turnaji, ze kterého se dělal ten výběr, zápas, ten východ, buď to nebyli, nebo se jim třeba náhodou ten den zrovna nedařil. V takovýchto turnajích by se mělo pokračovat i v budoucnu. Je to v plánu, měl by se ještě uskutečnit jeden takový turnaj těchto výběrů a do budoucna asi v tom budeme pokračovat, protože to rozšíření toho projektu přišlo právě na základě zpětné vazby, ať už od hráčů, od trenérů, a nebo i od rodičů. Pro samotné hráče je tak sice těžší se do výběru dostat, ale na druhou stranu mají zase větší motivaci do další práce. Je to o dost těžší, no. Mám tu čest tady hrát, tak jsem rád. Je to rychlejší a jsou tady právě lepší hráči, no, tak je to těžký. Vítězem turnaje v kategorii do 14 let se stali hráči výběru východu, když o svém triumfu rozhodli až poté, co v samostatných nájezdech porazili střed. Prvenství v kategorii U15 pak bral výběr středu. Kromě samotných výsledků a vstřelných branek či vyloučení se ale tentokrát, co se týká statistik, toho sledovalo mnohem víc. Dneska tady zkoušíme i rozšířené statistiky, ale statistiky z pohledu hráčských dovedností a hráčské výkonnosti, takže děláme takový ten scouting, jak se tomu říká. Sledujeme, jak hráči se poradí s tím, aby zavezli puk přes útočnou modrou čáru do třetiny, či naopak vyvezli puk z obraného pásma, založili útok, povedená na hrávka a tak dále. Využili jsme toho, že tenhle turnaj slouží i jako doškolovací seminář pro trenéry, takže ty trenéři, kteří se přihlásí na ten doškolovací seminář, tady právě pracují a dělají ten scouting, který pak chydáme ajťákům, nahážeme to do komputeru a jsem sám zvědavý, jaký data nám z toho vylezou. Trenéři ale nehleděli pouze na statistiky. Kontrolovali třeba také například postavení hráčů při blokování střel a mnoho dalšího. Sledujeme i úspěšnost střelby, to znamená hráč, pokud vystřelí a je úspěšný, to znamená došlo k zásahu brankáře, tak je to plus. V případě, že třeba mine branku nebo nastřelí hráče, tak získává minus. Na druhou stranu ten hráč, který úspěšně blokoval, získává plus do statistiky blokování střel.